Jaha, čauky mňauky, já jsem Jarek a vítejte u mého videa ze série představení serveru. Je to chvíli potom, co mě ten server odpojil a ten hajzlík už tu není, to je dobře. Já jsem se zase vrátil do normálu, sehnal jsem kameny, uhlí, prostě všechno už je normál. Takže teďka schánět jenom jídlo, už mám hlad. Prasata. Prase, stůj. Sami jste viděli, že měl enchantované brnění a enchantované zbraně a já jen kamenné zbraně a žádné brnění. Takže jsem nemohl porazit. Mám sice jen minilagy, ale nemám šanci. Tady se pokoušel někdo zabydlet, jo. Tak, jídla máme prozatím teďka dost. Dneska se nám poprvé nedařilo, jak nás zabil, a teďka se nám daří. Mám i torče konečně. Méně než minulé, ale dobré. Uhlí jsem našel ve své chodbičce, jak jsem šel do jeskyně, tak jsem ji trošku zvětšoval a přímo jsem tam našel uhlí, měl jsem štěstí velké. Opravdu to se jen tak neděje. A mám další semínko, to je dobře. Takže co nevidět si budu... A je tu další hráč, ale to není ten hajzlík, ale i tak už si ho na sebe radši portovat nebudu. Víte, jak to dopadlo minule? Hrůza. Mám i vypálené kameny. Mám záložní tyče. Prostě mám už všechno v normálu. Maso mám dost. Teďka nebudu dlouho ohledu. Trvalo mi 5 minut, než jsem se na tento server dostal zase. A znovu se dostal do mou zvanou dobu kamennou. No, do doby kamenné, kde mám kamenné nástroje. A vydám se hledat železo. A tentokrát jinou stranou. Super, tak mám 8 kotlet. Je noc. Takže se hezky vyspím. Výborně. On odešel, aspoň jsem se mohl vyspat. Creeper nikde, to je dobře. Normálně jsem měl i v takovémhle lesíku logy a nebylo to hratelné. Kráva. Já chci bodky. Pojď za mnou, kravíčko. Pojď, já tě budu mít rád. No a dala mi jenom steak. Zlá kráva. Nevadí, mám jídlo do zálohy. Teďka si to opět opíkat nebudu. Teďka nemám čas. Mám si to do truhly sakryš. Ten můj dům je dobře zabezpečený. Takže si to tady styčím do truhly. Všechno to se udělá tím dřevěným krumpem. Teď mám kameny a nahradím vám minulý díl. Ten nebyl tak zábavný, protože mě přece jenom zabil. Tady jsem našel to uhlí. No a tam kopat nebudu, protože víte, tam je ta puklina. A půjdu sem a trochu níž. A zase se mi to odpojilo. Zase na tento server budu dostávat. Nevím, proč se to stává. Chvilku strpení. Tohle asi stříhneme.
nechápu, proč se ten server vlastně zastavuje. A je to představení serveru, nejenom toho jednoho. Takže jak se tam dostanu? Nebo víte co, tohle bude takový krátký díl. Takže čaute a uvidíme se zase v příštím díle.